90% žen dělá v oblékání chyby a já to vidím každý den u nás ve studiu. A toto je pokračování. Nejde dámy jen o staré kousky nebo špatné střihy. Velmi často jsou to, věřte, barvy a nulový kontrast v outfitu. A přesně s tím ke mně ženy nebo k nám dochází. Já je vždycky nejdřív zastavím, dám jim úplný základ. Černé kalhoty, sukni a jednoduchý top, protože dokud nevidíte svoji siluetu, nemáte na čem stavět. A pak začíná ta reálná práce. Zkoušíme, kombinujeme, vyhazujeme věci, co nefungují a hledáme kousky, které konečně sedí postavou, barvou i energií. A víte, co je nejčastější? Ženy automaticky sahají po věcech, které pro ně vůbec nejsou. A já už jen stojím a říkám si, OK, tak tohle dneska zase rozbijeme. Protože vy saháte, já musím těm dámám tam, co tam jsou, ukázat, na co jste se dívala vy, jo? Na tohle, tahle dáma, jo? Vážně to je úplně, ještě, kdybych si to dala já, dívejte, jak tam mám tu výšku, dala bych si široké kalhoty až tekle, tak jo, ale na vás? To som vlastne pre vás vyberala. Áno, vy ste pro mňa, ja pro vás. Dámy, k jednotlivým outfitům vám musí sedět i obutí, jestli si zvolíte botečky na podpatku nebo tenisky. Ale víte, co mám nejradši, takový nejlepší moment? Je to těsně před stylingem, když si připravuju outfity. A dámy se na mě dívají takovým zvláštním stylem, jako by si říkali, to snad nemyslí vážně. Říkají si, že to si na sebe v životě nedají. A pak stačí jeden pohled do zrcadla a to ticho. To je přesně ten moment, proč tuhle práci miluji a proč ji dělám. Pružuje jako tady, jo? Kdyby to bylo bez toho a jen jako přepadlá jo košile, tak vás to zarazí vlastně do země, jo? Ďakujem za vysvetlenie. Vaše úsměvy během stylingu a samozřejmě i vaše úsměvy na jeho konci, to, jak se na sebe začnete dívat, to je odměnou za naši práci, ale teď už si pojďte vychutnat závěrečné před